Zdarec, já jsem Daniel Kýho, zdravím vás u dalšího videa ze hry World War Heroes. Sice jsem říkal, že bude další video z toho, pokud tam budou dva lajky, což se omlouvám, ale nebudu. Prostě mě ta hra baví. Takže, super. O. Tak jdem na video, bohužel. No, ty vole. Tak jdem hrát. Video bude 5-minutový až 9-minutový. Což je sice slabý, ale dobrý. Němci. Sorry lidi, jdu si pro lepší zbraň. Protože tohle nejde s tou entrachkou. To je strašný. Dvě entrachy. O, vlastně já ho můžu. Super. Tak jde.
A, tak teď se moc nezahrajeme s ním. Team B, bot, team B, samé. Ten nemá skok. Ne! Já jsem thank you.
Was war hier denn da noch? Dankeschön. Ja, hab ich doch gerade erkundet. Wie das schon ausgedrückt ist, war ich auch wieder. Ja, ich bin auch wieder. Tschüss.